večer, vážení diváci. Vítejte v aréně, v politické diskuzi tady u nás na Barrandově. Já vám představím dnešní hosty. Martin Kupka, ministr dopravy. Dobrý večer, pane Kupka. Dobrý večer. Pan doktor Jiří Pospíšil, představitel TOP 09. Dobrý večer. Dobrý večer. A Patrik Nachal, představitel hnutí ANO. Vy jste europoslanec, vy jste poslanec. Tak toto je. Ano, dobrý večer. Pane ministře, mě to bylo takový, já jsem vždycky říkal, místo předseda strany, náměstek středočeské hejtmanky a celou řadu funkcí a teď jste prostě ministr. Jak se vám žije jako ministr? Je to soustředěnější pozornost, protože opravdu už nejsem ani starosta Líbeznic, nejsem už ani zastupitelem Středočeského kraje a tím pádem ani radním. A ona, ta ministerská práce, opravdu vyžaduje plné soustředění a je to jízda. Konec konců na dopravě. Na dopravě, no tak jste tam měsíc, to už je slušný. Životnost ministrů dopravy nebývá příliš vysoká. Většina ministrů, kromě pana Ťoka, se tam udržela jako v řádu měsíců, tak měsíc už je docela dlouhá doba. A pane ministře, já nevím, být ministrem dopravy je takový těžký. Jo. Všichni chtějí všeho víc. Hmm. Má se postavit víc dálnic, víc železnic, má to být lepší, má se vybrat víc peněz na mýtu, má se více stavět, má se více podporovat regionální doprava, krajské silnice, obecní a tak dále. Má se dělat všeho víc. Potíž je, když se má dělat všeho víc, tak to stojí více peněz. Jsme v rozpočtovém provizoriu, nezdá se, že bychom se z něj příliš vybabrali rychle a přesto vy jako ministr musíte říkat, že se ta situace zlepší. Vy tomu jako věříte? No, my jsme jednak museli už podniknout první rozumné, ale nepopulární kroky, protože 75% slevu při tom zadlužení nebylo možné udržet. Ale řekli jsme zároveň, že chceme podporovat veřejnou dopravu a že chceme zaměřit tu podporu na ty, kteří to nejvíc potřebují. Takže jsme snížili tu slevu z 75 na 50, ale rozšířili jsme například tu slevu také pro invalidy třetího stupně, kteří o to dlouho usilovali. A to je přesně ta skupina, která tu podporu potřebuje. Já jsem jako oklikou tlačil, jak to bude teda s rozpočtem, kam se to jako blíží, protože až bude státní rozpočet na rok 2022, tak vy jako ministr dopravy budete vědět, co můžete investovat, co se zahájí, co se bude jako dělat. Teď to tak jako nevíte, že teď jedete z podstaty, dá se říct. Udržujete provoz, nové stavby zahajovat nemůžete, výběrová řízení dělat nebudete, takhle to je. Ty, které běží, tak ty samozřejmě pokračují, pokud můžou, pokud to umožní povětrnostní podmínky, ale ty zahájení dalších staveb chystáme samozřejmě na další měsíce a platí, že ta vláda v oblasti investic šetřit nechce a nebude, protože to jsou peníze, které samozřejmě budou pomáhat dalšímu nakopnutí ekonomiky, budou pomáhat samozřejmě také tomu, aby perspektivně mohla česká ekonomika se rozvíjet. A to je ta první téma. Pane Nachere, víte, mně přijde, že se Andrej Babiš teď střel trochu do nohy. Jo? Já vám řeknu v čem. Týká se to státního rozpočtu. Jo? Dlouhodobě se tak nějak tušilo, že ty příjmy státního rozpočtu jsou podseknutý. O tom se jakoby hovořilo, že to je jako podseknutý, že ty odhady příjmu státního rozpočtu jsou nižší než realita a že to ministryně financí věděla, věděl to i Andrej Babiš a bylo to proto, že ty výdaje podseknutý nejsou. Jinými slovy, plánoval se větší schodek, třeba za rok 2021 500 miliard, aby ta realita pak byla jakoby lepší a mohlo se říct, no vidíte, mohli jsme utratit 500 miliard navíc nad příjmy a utratili jsme jenom 420. Teď je to stejný. Tak nějak se tušilo, že ty příjmy na rok 2022 jsou podseknutý, což ministr financí Stanjura teď přiznal. No. Řekl, že příjmy budou o 60 miliard vyšší. Současně říkal, že nepoužije na snížení toho schodku, že je použije právě na to zvýšení výdajů související s energiemi a podobně. A váš předseda se do něj pustil, že z 60 miliard, který se tam objevily navíc, občané nic nedostanou. To mi logiku nedává. No takhle, já bych řekl... To se střel do vlastní nohy. Protože to nejdřív podsek a pak říkal, když na to na ně vyplavalo, tak říkal ne a on vám z toho má něco dát. Já bych takhle podsekl. Já vám nabídnu jiný úhel pohledu. Vemte si, kdyby to bylo opačně. Jo? Když by ta předchozí vláda, týká se to každé vlády, naopak nafoukl ty příjmy. To znamená, že by jako vizuálně řekl, že ty schodky jsou menší, protože jsme takový borci, tolik vybereme daní. Tak se do nás novináři, ale pak by výsledek experti, by byl horší, než se očekával. Takhle je to opačně. Ne, já vím, ale odborníci, experti, ekonomové, novináři by se pak do nás pustili, že uměle snižujeme
ten moment schvalování rozpočtu, no. Vždycky schvalování, že uměle snižujeme to číslo tím, že nafoukáváme ty příjmy. Jinými slovy, potom dostat vynadáno za pravej opak, mně přijde jakoby nefér, právě z tohle důvodu, že to je vlastně proti nám, že my vlastně jakoby máme realistický typ. Já tomu vůbec nerozumím. Já vám to řeknu. No. Máme realistický příjmy, který vypadají teďka, že jsou poceklí. No. Ale proč by je člověk jako dobrovolně podsekával, aby potom mohl říct, že je dobrý, že líp hospodaří. Aha, takže já v té chvíli získám špatný PR vysokým rozpočtem a opozice do mě půjde, abych já za 4 měsíce pochopil, že to je lepší. Ne, jenom mě vysvětlete, kde se tam teda vzalo těch 60 miliard. To může být taky dané za prvé tím, jak se rozjede ta ekonomika, nikdo neví, co s tím udělá ten COVID. No, já vím, inflace, co se stane u inflace, že se vybírá víc daní. Takovýhle sumě, aby jsme to věděli už v lednu. Jako, já nevím, jako v listopadu. Víte co, vy mě znáte. Já jsem schopen jako správný rebel občas kritizovat i do vnitřních řád. Jo. Ale zrovna tohleto bych ocenil, a předpokládám, že to udělá i koalice, vlastně bývalá opozice, že jsme nenafoukávali ty příjmy uměle tak, aby jsme se byli v prsa v době schvalování. Podívejte se, ten schodek zase není tak hrozný. Ne, já se snažím dopátrat reality toho státního rozpočtu, protože už se to teď musí nějak dát dohromady. Už se tam měsíc. Petr Fiala říkal, že všichni ministři se musí rozkoukat na těch ministerstvech. Říci, kde se bude šetřit, aby teda ten výsledek byl jako lepší. A mezi tím se tam našlo 60 miliard. Říkám to správně. Tak to je dobře, ne? To je předpoklad toho, o kolik by se mělo opravdu z daní vybrat víc peněz. To jsou prostředky, které nebývá obvykle hned zapojit do toho rozpočtu. To, co my jsme vyčítali, když říkala předchozí vláda, že musí zvyšovat ten schodek kvůli covidu, upozorňovali jsme na to, že významný nárůst toho schodku se vůbec covidu netýkal. A já vám řeknu, co mě rozlobilo teď v souvislosti s těmi kroky předchozí vlády, ale pak už se budeme dívat do budoucnosti, tak na ty zmíněné slevy na dopravu. V plánu rozpočtu bylo 2,54 miliardy korun na těch 75%. Jenže v loňském roce, a to už věděli, když kreslili ten rozpočet, stát zaplatil 3,8 miliardy korun. Jasně. Takže ani na tu slevu, kterou schválila ta předchozí vláda v té velkorysé výši, nebyly finanční prostředky a ani je neplánovali. A pane doktore Pospíšil, já vím, že jste od toho trochu dál, ale přeci jenom. Vnější pozorovatel. Jste zkušený politik, bývalý ministr, vysoký pražský politik, sice jste europoslanec, ale tohle to jsou takové základní věci, které vy určitě jako víte. Pokud mi nebudete chtít odpovědět, tak mi odpovědět nechcete. Na mě to působí relativně jednoduše. Vláda v tuto chvíli nebo řekla, že chce snížit schodek státního rozpočtu o 80 miliard. Já jsem tady vyjadřoval určitý pochybnosti o tom, že se podaří uškrtat 80 miliard takhle rychle. Nenapadlo mě jak. Vyhazováním lidí nebo propouštěním lidí to krátko vede naopak ke zvýšení výdajů související s odstupným a podobně. Nenapadlo mě jak. Mezitím se tam našlo 60 miliard korun podseknutých příjmů. A já říkám, to není jako náhoda. Jo, to prostě bylo podseknutý. Ale minister Stanjura řekl, že těch 60 miliard nepoužije na snížení toho schodku, že pořád, že, nebo na vyrovnání toho škrtání, že pořád platí požadavek, závazek proškrtat 80 miliard korun. A mně to prostě nejde dohromady. To já jsem ocenil, to jako vnější pozorovatel oceňuji, že by bylo jednoduché, kdyby pan ministr udělal zase účetní operaci, a mých 80 miliard, které chci proškrtat, snížím o 60 miliard a ti 20 miliard už tam najdu jednoduše. Ne, to, že minister, to tak totiž dopadne, jo, to si minister, myslím, tam to tlačím, jo, takhle to dopadne, jo. To, že pan minister se dál šetřit a že úkol pro ministry šetřit zbytečné výdaje u nabobtnalého státu po vládě Andreje Babiše zůstává. To je čestné a to oceňuji. A podle mého názoru není správné ani jak si podsekávat příjmy, ani vytvářet hráci uměle to. Minister má informovat čestně a pravdivě o reálné situaci té země. Vlastně ministra financí pak o, řekněme, situaci veřejných rozpočtů. Takže tady já oceňuji, že konečně máme vládu, která aspoň říká nám občanům, na čem jsme. Ale to je důležitá informace. Ne, a teď mi, pane ministře, jenom vysvětlete jednu věc. Nedostanete slovo, určitě vám to. Já se nechci pustit těch 60 miliard, které se tam našly. Ty samý úředníci,
ministerstva financí, který v listopadu stanovili příjmy, aby v lednu, o 6 týdnů později, zjistili, že jsou o 60 miliard korun vyšší. To jsou ty samý úředníci. Nikdo mě nemůže říct, že tam nebylo politické zadání, protože ta hra s těmi příjmy je podle mě jako podvod. Jo? Pokud podseknu úmyslně příjmy a z parlamentu si vyžádám vyšší schodek státního rozpočtu, nechám si ho schválit, tak si získám umělý polštář, se kterým si můžu dělat de facto, co chci. Což pro mě bylo potvrzení jako špatného vedení ministerstva financí. Jo? A to, že vy říkáte, stejně proškrtáme 80 miliard korun, to zase nevěřím já vám. Tak teď ale, nevím. Teď jsem úplně nezávislý, protože nadávám každým. Dvě věci. Jednak. Ten, kdo jako zkušený rozpočtář dává dohromady ten výhled, by se měl strefit co nejlíp, jak do příjmů, tak do výdajů. To platí. U těch měst, které dlouhodobě hospodaří dobře, tak se právě dávají záležet na tom, aby ani ty výdaje zbytečně nepodsekly, protože to pak vytváří samozřejmě celou řadu jako neurčitých věcí a nevíte, na co vlastně vsázet, tak aby opravdu dobře na konci roku to město nebo ten kraj vyšly. Co se týče té naší snahy, no, můžete nás kritizovat za to, že máme poctivou snahu ušetřit zbytečné výdaje, ale nemyslím... Víte, co se říká na konzervatoři? Snaha nestačí, musí to být slyšet. To je operního zpěvu, jo? Tak ono jako to snahu bude... máte, ale nevím, kde to chcete škrtnout, těch 80 miliard. A ono to bude vidět. Mě to samozřejmě netěší, protože to znamená odvést spoustu práce, dívat se potom, kde by teoreticky pro ten kritický rok letošní bylo možné ušetřit finance právě v tom provozu, a jednoduché to nebude, ale je to povinnost té vlády, protože v okamžiku, kdy dáme ven signál, prostě schodek bude tak astronomický, tak to znamená jediné. Taky dáváme úplně, házíme za hlavu snahu brzdit tu inflaci, která ovlivňuje všechny. A tady platí, a to je třeba argument, který já pokládám za důležitý, že opravdu ten střídmý hospodární pohled na výdaje státu může ve výsledku i lidem, občanům, ušetřit peníze z jejich peněženek. Protože když se roztočí ta spirála, inflační spirála, tak ten dopad bude daleko závažnější. Takže tady ty úspory jsou na místě. A já si troufnu tvrdit, že vás potěšíme, protože ty úspory budou opravdu viditelné a nebude to jenom 20 miliard. Jo, zatím jsem to viděl jenom u vás, se škrtli teda ty slevy na jízdným, což jako politicky pro vás asi není úplně jako nejlepší. Teď asi nejste úplně nejpopulárnější ministr dopravy mezi seniory a mladými lidmi. To jste jakoby udělal, ale nikdy jsem zatím nic jiného moc neviděl. A pane Nachere, helejte, obvinil jsem vaši ministrině z toho, že jako podrazila poslaneckou sněmovnu podseknutýma výdajema. A obvinil jsem vládu z toho, že nedokáže škrtnout 80 miliard. Tak jsem obvinil úplně všechny. No, ano, vy jste se dostal do dobré pozice, ale já bych na to reagoval. Já jsem dneska myslel, že to je ve vstřícném duchu, protože jsem tady pana ministra dopravy, jeden ze tří ministrů, které jsem ocenil, pochválil ve svém projevu při vyslovení důvěry vládě, aby to nebyla taková ta destruktivní kritika, že všichni ty ministři jsou nekompetentní a tak. Ale já musím reagovat na to, co říkal Jiří Pospíšil, že je rád, že ta nová vláda proškrtá to, co nabubtnalo za Andreje Babiše. Tak jako ono to je taková ta floskule jakoby volebního typu do kampaně. Jo. Tak zaprvé bych chtěl vědět teda kde, v čem, kromě těch slev, a ani ty slevy vlastně nejsou proškrtnutý tak, jak se říkalo před volbama, že to není úplný ten škrt, tak jak se slibovalo. Ono pak, když člověk totiž přejde z opozice do vlády, tak na něj... Asi dvě miliardy korun, že ono, pan ministr Kupka. Ale že ono zase není škrtat tak málo. Není zas tak úplně snadný. No, zatím, ale furt se bavíme o jednotkách... Zatím se škrtla valorizace platů, což je zhruba 5 miliard, a pan ministr Kupka škrtl zhruba 2 miliardy. A bavíme se tady o jednotkách miliard. Ne, o tom, co se říkalo mezi 60 miliardama, což byl Rakušan, a 120 miliardama, což byl Zbyněk Stanjura, tehdy ještě neministr. A já čekám na to škrtání, na to propouštění, protože zatím na principu reálný, vy jste chtěli reální kroky. Na reálných kroků, a bude to trapný, že už to v tomhle pořadu říkám po třetí, zatím tato vláda přijímá
úředníky. Ne, že propuští, no, přijímá. Ale takhle, no, takže můžete být v klidu, pane Nachere, tohle říká v podstatě každý představitel hnutí, ano, už několik měsíců. Tak když je to pravda, když máte někde... Je to teprve po třetí, ale já to třeba slyším už po 17. Dobře, ale ode mě po třetí, no. Ale já mám informace aktuální, že na úřadu vlády už je to plus 90, ne plus 74, údajně plus 90, ale nezlobte se na mě, zase... Úlohou opozice je dávat zrcadlo. Jak říkám, když bude něco, co bude... Já jsem se slyšel, že tam jako spousta teda zaměstnanky odešla na mateřskou. A oni, že jsou v seznamu, akorát už tam nejsou, protože jsou na mateřský. No, pro mě jsou důležitý ty čísla. Ty čísla jsou plus. Dobře. Jakkoliv teda, takže Jiří Pospíšil chválí teorii, že se bude no, škrtat. Ministři jsou tam fakt jako měsíc, jo. Praxi. Ale to já nic neříkám. Ale za ten měsíc se přijali jakoby úředníci, který, a já tomu jako politicky rozumím, protože tato koalice, a to není primárně tady proti ministru dopravy, ale tato koalice je přece sestavená z pěti koaličních stran. O tom to je. Znamená, že těch pět tam prostě musí být v nějakém poměru. Náměstci, ministři a podobně. To říkám všude, ale to platí, já jsem v tomhle konzistentní. Tam jde pak o tu symbolickou rovinu, že vy to chcete všechno proškrtat, ale na té úrovni tý řídící, tam si místo 15 necháte 18 ministrů, abyste měli ministra pro legislativu, který je z pirátské strany, kterýho stejně ta vláda potom neposlouchá. Jo? Pane doktore, dobře. Ale ten doktore, symbol má velkou hodnotu. A teď by mě zajímalo, jo? Vy jste byl ministrem spravedlnosti, jo? No. Já jsem seděl na ministerstvu školství. Všichni víme, že na ministerstvech... Seděli jsme tam spolu ve stejné dobu. Je spousta nesmyslu, jo? Ministerstvo školství z nějakého důvodu vlastnilo hotel v Celetní ulici v Praze. Já nevím, z jakého důvodu vlastnilo ministerstvo školství hotel v centru Prahy, netuším. Ministerstvo vnitra zase provozuje třeba cukrárnu a takovýchhle věcí je na ministerstvech jako desítky a stovky. A žádná vláda zatím nikdy neměla odvahu říct, vážně ministerstvo školství, ten hotel tady nebude. Ten se prodá, tady se udělá dražba, prostě tady nebude. A ten hotel má taky spoustu zaměstnanců a podobně. Ale to je přesně o té politické odvaze, jo. No, tak se ptám, rozdíl to... mezi námi je, že tady pan kolega nevěří, že ta vláda to udělá, já v to věřím a věřím, vycházím z toho, byl jsem ve vládě, kdy ministr financí Miroslav Kalousek proškrtal desítky miliard korun. My jsme to už jednou zvládli, bolelo to, a například proto, že se prodával zbytný majetek. Pamatuju si, zbytný majetek ministerstva spravedlnosti a areály, které nebyly nikdy využívané, se prodali. To znamená, je to o odvaze, o ochotě, jestli proškrtáš zbytečná tabulková místa, která jsou prázdná a peníze se rozdělí pak na odměny, jestli prodáš zbytný majetek, tohle všechno lze. Tyhle rozhodnutí... A kdyby si poškodil nebo nějakým způsobem zasáhl do životní úrovně občanů a teď je na panu ministrovi. Tyhle rozhodnutí jste připraveni jako dělat. Já vám dám třeba další příklad z ministerstva školství. Promiňte, já jsem tam seděl a teď jsem koukal na seznam nemovitostí, kdy Česká školní inspekce vlastně na desítky ministerstv nemovitostí po celé zemi. A já jsem říkal, proč to vlastní desítky nemovitostí? A oni říkají, hejte, pane městku, kdybychom prodávali ty baráky, tak ty peníze z toho dostane ministerstvo financí. Ještě tady budeme pod tlakem, co se kde jako zařídilo. Když to necháme bejt, stejně z toho nic mít nebudeme. Když to necháme bejt, tak nebudeme mít žádný problémy a poběží to, jak to běží desítky let, tak to nechte bejt. Takhle to bylo. To já vnímám jako úkol. Je-li ten majetek zbytný, tak je dobře ho nabídnout, aby sloužil a aby zbytečně stát nevynakládal finanční prostředky za to, že tam se o to musí starat, že to musí udržovat, když to nikdo nevyužívá. A úkol státu je v tomto směru se starat opravdu o to, co je nezbytně třeba. A peníze, které by utržil například za prodej toho zbytného majetku, který opravdu nepotřebuje a potřebovat nebude. Ministerstvo vnitra má cukrárnu. Aby je investoval do zdravotnictví, aby je investoval do infrastruktury. Co se tu děje? Máme nakoupeno. I ten grill? Co čumím? Ty jsi mi přeci říkal, ať nakoupím tam, kde všechno dovezli ještě za starý ceny a kde všechno mají. Já tě poslech. Tak já ti radím. Sám jsem to ještě nestihl. Ale stihneš. Třeba tenhle bazén s takovouhle slevou. A nebo tahle výřivka. Podívej. Už tam mažu. Ale spěchej. Povánoční výprodej končí už 31. ledna. Mountfield. Krásné ráno. Nejen ráno, ale i celý den. Vždy upravená, dokonalá, inspirativní. Díky nové stylingové kolekci od Alessandry Ambrosio si můžete vytvořit účes, jaký sama chcete. Již od čtvrtka vybírejte v Lidlu z těchto cenových trháků. Kartáč na žehlení vlasů jen za 399 korun. Rotační kulmofén za 549 korun. Nebo vysoušeč vlasů za skvělých 399 korun.
Lidl Plus, ceny minus. Kupte si nové číslo časopisu Exkluziv. Exkluzivní rozhovory, exkluzivní témata, exkluzivní módní tipy, exkluzivní rady pro vaši krásu a zdraví. Exkluziv. V KFC máme stále otevřeno. Stavte se na našich drive-thru oknech, objednávejte přímo z auta službu Parking Pickup nebo online KFC rozvoz. Rychle, pohodlně a bezpečně. Užijte si své oblíbené kuřecí kousky z KFC třeba hned. Všechno zdražuje, tak už to teď prostě je. Povinné ručení se vám ale prodražit nemusí. Když si ho sjednáte nyní, můžete ho mít dokonce levnější. Na srovnejto.cz najdete nejvýhodnější nabídky od všech dodavatelů i ty akční. Srovnejto.cz. Srovná, sjedná a ušetří. Že po burgerech z Mekáče jde opravdu každý. Odteď jsou totiž chutnější, šťavnatější a neodolatelnější. Máte povinné ručení? A víte, jak na něm ušetřit kolem 60 tisíc? Obvykle si auto kupujete na 10 let a ročně za něj platíte zbytečně 6 tisíc navíc. Třeba tahle Octavia. Její majitel už vyhodil z okýnka přes 60 tisíc korun. Tohle vám vypadlo. Jak pomůžu ušetřit vám? Zadejte SPZ na klik.cz, já vám srovnám nabídky povinného ručení a vy si můžete vybrat tu nejvýhodnější. Agent s povolením srovnávat. Velký zimní výprodej pokračuje. Akuvrtačka se dvěma akumulátory a bohatým příslušenstvím jen za 1499. Hecht, specialista na zahradu. Které produkty jsou nejlevnější? Ty levné? Ne. Ty levnější? Ne. Jedině ty, co jsou skutečně levnější. Od čtvrtka v Lidlu najdete kuře Duo v ceně 49,90 za 1 kg. Borůvky 125 gramů za 22,90. A listové těsto za 12,90. Nejlepší kvalita za Lidl ceny. Vesmír je nekonečný. Stejně jako naše produktová nabídka. Je-li boka chtíčku, nebo třeba... Stylový notebook HP s procesorem 11. generace Intel Core i3. Nákup od A do Z na alza.cz. Nestačí vám peníze v důchodu? Chcete žít důstojně? Zvelebit si bydlení? Splatit půjčky? Podpořit děti? Prostě užívat si života? Získejte peníze ze své nemovitosti, aniž byste ji prodali. Volejte 233 321 850. 233 321 850. Renta z nemovitosti pro důchod bez starosti. Máme licenci České národní banky. Speciální vydání časopisu Týden moderní kuchyně 2022 změnila pandemie náš vztah k vaření. Jak správně zařídit kuchyň? Vše o netradičních surovinách i pohled do kuchyní slavných. Právě nyní u všech dobrých prodejců tisku. I zima tě může příjemně zahřát. Oblíbené sýrové menu z KFC je totiž zpět. Šťavnaté, jemně pikantní kuře v kombinaci s lahodným sýrem, který se rozplývá na jazyku. Tak ho přijď ochutnat co nejdříve. Do KFC. Kyblík pro jednoho z KFC. Klasik, Hot Shots nebo Hot Wings. Vyber si a neuděláš chybu. Každá z variant jen za 89 korun. Pouze nyní v KFC. Zimní výprodej na About You. Se slevami až do 60% na tvé oblíbené kategorie. Objev zimní kousky jako kabáty, bundy, boty nebo spoustu dalšího. Nakupuj nyní na aboutyou.cz. Udělejte první krok a hubnutí už půjde samo. S dietou Keto Mix zhubnete rychle a pohodlně. Slevu 20% prodlužujeme do 13. února. Díky za další našlápnutý rok. Za to, že dáváte srdce do všeho, co děláte. To kvůli vám jsme jednička. Díky, že stojíte při sobě jako jedna rodina. I když je to někdy kolotoč. Co říct víc? Dobrá práce. Díky vám, našim top kolegům. Lidl, top employer roku 2022. Já tady ještě navážu na jednu věc, protože na to prostě musím reagovat. Předchozí vláda prokazatelně
zvýšila ty mandatory, výdaje na spotřebu řádově o stovky miliard korun, ta křivka takhle rostla. Na investice bohužel stoupala mnohem méně. A tohle vyvážit, zajistit to, abychom dál dokázali garantovat peníze do investice, protože to jsou peníze, které ve výsledku pomáhají dalšímu růstu a všem lidem. Tak vy se v téhle situaci odvažujete tady té vládě, která nastupuje, teda nastavovat to zrcadlo a říkat, jak to děláme špatně. No my jsme vám zatím ukázali, že bohužel musíme se dostat i z pastí, které nám ta předchozí vláda nastražila, jako tam zmíněné jízdné. A teď musíme udělat to, že navíc neuděláme chyby z historie, že ty škrty budou opravdu rozumné, nedotknou se investic, že bude schopen ten stát fungovat, že dáme lidem i naději, a ta je důležitá po tom období covidu, že ta země opravdu může růst. A můžu být teď nepříjemný? Já budu nepříjemný na pana Kupku hned. Jenom rychlou reakci, já třeba bude příjemnější, ale fakta. Za té minulé vlády, jak vy říkáte k tomu nárůstu mandatorních výdajů, tak tam celá řada těch výdajů byla ta, s kterými vy přece souhlasíte, máte to v programu, a to je zvýšení platů učitelů obecně ve školství, bezpečnostních složek, zvýšení platů ve zdravotnictví, celý ty dny teďka, o čem se bavíme, je o té první linii. Vy byste byli proti tomu? Teď přece to, že má být učitel mít 130% průměrného platu, mám pocit, že jsem viděl i u vás někde v programu, jestli ne teď, tak v minulosti. A na druhé straně, poslední věta, se podařili škrtnout daně, dokonce v jednom případě jsme to dělali, ve dvou dokonce, společně, za 505 miliard korun se snížili daně. Ale pane Nechare, to je jako demagogie, jo. To, co říkáte, to je jako... Já se s váma nechci hádat jako železný v České televizi, jo. Já na vás nemám ani připravený papír, jo. Ale to je jako trochu demagogie, jo. Protože přeci nikdo nemůže nesouhlasit s přidáním nikdo rozumný peněz učitelům, protože je pravda. Souhlasit nebo nesouhlasit? Souhlasím s přidáním peněz učitelům, protože je pravda, že když se ministrem financí Andrej Babiš, tak průměrný plat v regionálním školství byl asi 24 tisíc korun. To se opravdu dramaticky zlepšilo. Problém je ta cena, za kterou se to udělalo. Jak cena? Cena. Minus 420 miliard jenom za Ale zrušení daně za 500 miliard korun, snížení daně pro fyzické osoby o 7% bodů, zrušení daně z převodu nemovitostí, daně z nabytí nemovité věci, kterou ODS vždycky říkala, že to navrhovala v opozici čtyřikrát. Teď jste ve vládě a už jsou tam dva nárůsty, byť to nejsou daně, přímo jako nemenuje to daně, ale je to u dálniční známky, je to koncesionářské poplatky. Já jenom říkám, že když je člověk ve vládě, tak má nějakou větší zodpovědnost, když je v opozici, tak má revolučnější návrhy. Mně jde o to, aby člověk byl konzistentní v té politice, ať už je v opozici nebo v koalici. Je správně přidávat učitelům potíše v tom, že to pořád musí být v rámci toho, na co máme prostředky. Ano, ale přidávalo se v tom veřejném sektoru, můžeme se hádat, jestli hodně nebo málo. Zároveň se škrtali daně, to je přece kombinace, která je neuvěřitelná. Já bych rozuměl tý výčitce. A ten půl miliardy schodek je v pořádku teda, to je dobře. Půl miliardy? No 420 teda. 420. To je jako jsem řekl za normálních okolností, ne, to jsem říkal i tady v tom pořadu, ale v kontextu covidu, v kontextu těle všech věcí, my jsme stále šestá nejméně zadlužená země, ale jsme největší masochisti v Evropě, kde země, které jsou zadlužení mnohem víc, tak to neřeší, ale my tady v tom bratrovražedném souboji koalice opozice si tohle to furt vyčítáme. Jenom připomenu, že když ANO vstoupilo do vlády, tak byla Česká republika sedmá nejméně zadlužená. Teď je šestá, takže jsme na tom líp. Že nejpodstatnější je právě to tempo zadlužování, které se roztočilo. A to, kam bychom dospěli tímhle tempem, to bych nechtěl vidět. A to, co jste řekl, to je hrozně jednoduchá retorika. To já bych uměl taky, kdyby na to přišlo. Ale to, co je před námi, a to vlastně může být společný úkol i pro opozici, po tom období covidu ukázat, že jsme schopni začít snižovat zadlužení, vést tu ekonomiku nahoru, přibrzdit inflační spirálu a všechny tyhle věci dát dohromady. A k tomu my nutně potřebujeme jedinou věc, na kterou teda obávám se, jste opravdu nemysleli. A to je zastavit ty dramatické schodky, které prostě přispívají k tomu, že se té zemi daří hůř, že se lidem daří hůř. To je jako pravda. Obecní konstatování... Pobavil, jestli růst těch platů a to roztočilo... tu inflaci. Spolu roztočilo, jo, to je jako zřetelný, to pumpování peněz do ekonomiky. Ne, tak ta inflace je po celém světě a nerostou tam takhle ty platy, jo, to jenom, abychom si...